oznámilo, že jsme začali nahrávat. Skvěle. A chtěl bych vás tady přivítat na 95. webináři Učíme na nečisto. Na začátek dovolte představit moji maličkost. Já se jmenuji Adam Martiška, v Učíme online konkrétně působím jako dobrovolník právě v sekci těchto webinářů. Dále působím ještě v neziskových organizacích Seniorem s radostí a TEDx Prague a mimo to se věnuji mediálnímu prostoru a konzultacím v IT prostředí. Webinář budu moderovat a spravovat chat, řešit nějaké technické záležitosti, které ale vzhledem k tomu, že jsme si teďka poslouchali tady 15 minut tropický chill hudbu, tak určitě nebudou, protože posíláme skvělé energie. Ale v případě, kdyby se něco takového stalo, tak nám neváhejte napsat do chatu a určitě vám pomůžeme. Pokud zrovna nechcete nebo nemáte mluvit, prosím vás o stlumení mikrofonu a o kameře. Už jsme se bavili, ta je na vašem rozhodnutí. Dovolte ještě mi představit krátce náš projekt Učíme online. V tomto projektu pomáháme školám, učitelům, rodičům i studentům, jak co nejlépe využít možnosti vzdáleného vzdělávání, i když teď už se dostáváme i do jiných témat. V rámci technologické pomoci se na nás obrátilo už více než 622 škol, kterým jsme pomohli nebo ještě stále pomáháme implementovat právě nástroje pro toto distanční vzdělávání. A díky sbírce počítačů jsme umístili už 2382 počítačů nebo laptopů do rodin pro umožnění online výuky. A v rámci těchto webinářů Učíme na nečisto jsme od května 2020 s lektory uspořádali už více než 89, tedy 94 webinářů, které se věnovaly různým tématům. A na ty se nám registrovalo už více než 8 000 učitelů. Takže moc děkujeme, že jste s námi i dneska a připisujeme si vás tady čárky na zdi. Už je nemám kam dávat, protože už tady mám 8 000 čárek, budu muset pořídit další zeď. Každopádně dotazy na dnešní lektorku pokládejte do Slido pod kódem UN95 nebo ještě jednodušeji za chvíli vám pošlu odkaz do chatu, kde se stačí prokliknout a ptát se. K dotazům se dostaneme na konci webinářů. A ještě zopakuji jednu důležitou informaci, na kterou si často ptáte, a to je, jestli bude záznam. Záznam bude. Rád bych vám už ale představil dnešní lektorku, paní Jarmilu Čechovou. Dobrý den, dobrý večer, věřím, že se stále ještě slyšíme. Ano, slyšíme, děkuju. Super, tak jo. Tak je to vaše, už nebudu zdržovat a uslyšíme se zase na konci. Děkuji moc. Já asi na úvod, než se začnu představovat, tak jenom vysvětlím, že jsem dnes odcházela už ze školy taková nalomená a ten pocit podivný, co jsem měla, tak byla bolest krku, tak doufám, že nestratím hlas, ale jsem když tak vybavená různými pomůckami, tak když tak to nějak překonáme. A ještě jedna malá komplikace, kdyby náhodou, mám doma dvě děti a velmi nevýchovně jsem jim pustila pohádku, ale kdyby se tu objevily, tak se také předem omlouvám. Tak, moje jméno je Jarmila Čechová a řekněme, že do školství jsem šla dvěma cestami. Jedno moje studium bylo učitelství pro střední školy v Praze a to druhé byla speciální pedagogika v Brně. A různě jsem to vždycky kombinovala, takže pracovala jsem v pasťáku, pracovala jsem na gymnáziích nejčastěji a teď jsem delší dobu na školách jako speciální pedagog. A byla jsem jak na těch klasických školách, tak třeba i na těch inovativnějších. A myslím si, že ještě možná zajímavý odkaz pro vás by mohl být Škola můj projekt, která se věnuje podpoře pedagogů, tam také působím jako mentor. A případně pro vás může být zajímavý i projekt Futuropolis, který je grantem MŠMT a rozvíjíme v něm kritickou pedagogiku. Tak to byl jenom takový úvod, pokud byste měli samozřejmě nějaké otázky, tak sdílejte případně do chatu. Ano, děkuju. Tak a já teď zkusím shodit prezentaci Adamovi. Ano, výborně. Tak a zkusím já sdílet. Dejte mi vědět, prosím, kdyby něco nefungovalo nebo kdybyste mě špatně slyšeli. Tak to zadání, které jsem měla, bylo podívat se na reflexi ve výuce, na důležitost reflexe, ale zasadit to i do kontextu konstruktivismu a podívat se třeba na to, co nám teďka fungovalo, ať už při online výuce nebo běžné výuce ve třídě.
protože nevíme, jaká situace bude v tom dalším školním roce. Tak já jsem vás předtím už v úvodu poprosila, máte-li chuť podívat se na to, co je reflexe, tak jestli ještě třeba máte chvilinku, tak můžete zkoušet hlasovat, ten odkaz je i v chatu. A než se podívám na vaše odpovědi, tak nějak to zasadíme, tu reflexi. Je to jedna z těch fází konstruktivistického přístupu, konstruktivistického vyučování, kde postupujeme v takové triádě, to znamená, navodíme atmosféru tou evokací, probudíme zájem, následuje to zařazování nových informací a na konci je to právě shrnutí, je tam ta reflexe. A ta důležitost reflexe je třeba ještě zvýrazněná potom v rámci formativního hodnocení, kdy s těmi dětmi reflektujeme ten postup a říkáme si, co se nového naučili. Takže já jenom rychle nevím, jestli už sdílíte, ale každopádně my to nevidíme ještě. Aha, no tak to jsem se samozřejmě snažila, tak jsem ťukla vedle. nevadí, tak to můžeme vzít ještě jinak. To jsou přesně ty věci, kdy mi pomůže, když se ozvete. Když jste tak hezky povídala, já jsem k tomu nepotřebovala ani tu prezentaci, takže jsem si myslela, že právě chcete, abychom se zaměřili na vás. Děkuji. A zatím připravujete. Tak já jsem samozřejmě chytře schodila sice prezentaci Alešovi, ale má se neobjevila. Tak začneme tím, co jste napsali, a je vidět, že to největší slovo v tom Word Cloudu je zpětná vazba, dále třeba zhodnocení, ohlédnutí, zamyšlení se. Takže moc všem děkuju za hlasování, pokud jste to třeba nestihli a ještě byste měli chuť, tak klidně se do toho pusťte a ještě nám napište, co si myslíte o reflexi. Tak já jsem vlastně jenom to chtěla zasadit do toho kontextu, takže žádné asi extra zásadní obrázky jste úplně nepřišli. Ale už to snad nahoru. Jenom to tlačítko vedle spustit, ne sdílet. Ano, zkoušela jsem, ale nějak jsem. Člověk učí a stejně potom, když je to takhle naživo před pedagogy. Tak, jak jsem říkala vlastně, abychom se na tu reflexi podívali v tomhle kontextu. A já jsem si říkala, že jestli mám rychle a stručně představit konstruktivismus, tak to udělám asi nejrychleji právě nějakým srovnáním, pokud třeba někomu z vás ta teorie chybí. Tak řekla bych, že tak jsou takové dva hlavní směry v pedagogice. Ten jeden, kde ta pozornost je zaměřena na učivo, a ten druhý, kde tu hlavní pozornost mají ty děti v té třídě nebo v té skupině. A to první bychom mohli označit za transmisivní vyučování. V kritické pedagogice se například používá bankovní model učení, kdy ten pedagog vkládá tomu dítěti do hlavy ty vklady a to dítě v případě potřeby pak otevře tu hlavu a ty vklady zase ze sebe vydá. Takové ty staré poznámky, že přednáška je metoda výuky, kdy se z poznámek pedagoga stávají poznámky žáka, tak to je přesně ono a věřím, že je to spíše historií, ale určitě jsme to všichni zažili. Pro ilustraci používám obrázky Dana Pršovského, skvělého kritického umělce rumunského, který právě na tom jednom projektu pedagogickém tady v Čechách s námi spolupracuje. A vlastně, abyste mohli ty děti učit a takhle jim vlastně předávat tu svoji pravdu, tak tam převládá hlavně ta frontálka, kdy je to samozřejmě nejefektivnější způsob, jak tu velkou skupinu naučit těm stejným znalostem. A ten předpoklad je, že ten žák o těch věcech nic neví a vy to do něj nasypete, nalijete, nabiflujete. A ten pedagog má samozřejmě pravdu, protože on ji předává těm dětem. No a ten druhý přístup, který z těch dětí nedělá, nebo řekněme, který je takhle jako neunifikuje, který se je snaží takhle nezavalit tím jedním poznáním, který v nich nepodporuje tu soutěživost a ta škola tam není brána jenom nějaká třídírna, kdo má právo jít
na střední, případně na vysokou školu, tak tím je právě ten konstruktivismus. A vám už se tam objevily třeba konstrukty v tom WordCloudu, tak tam stavíme na tom, co už to dítě ví. Proto je tam tak důležitá ta fáze evokace, jo? Že si ověříme třeba nějaké vstupní informace, i kdyby byly mylné, tak na nich vlastně stavíme, oživíme ty spoje v mozku, které to dítě má. A pokud je mi tento směr blízký, tak já nevěřím, že mám vždycky pravdu, já tu pravdu konstruji s těmi dětmi. A já se učím stejně tak jako děti. Já jsem obohacena a vlastně to, co tam vzniká v té třídě, tak vytváříme společně. Je to opravdu, všechno vzniká v tom dialogu. Tak to se mi zdálo jenom takové ilustrativní, abychom tím nestráceli čas. Nicméně zeptám se teď třeba na nějakou rychlou reakci, pokud tomu někdo máte třeba nějaký dotaz, nesouhlas, nějaký třeba zážitek třeba s konstruktivismem, tak buď si zapněte mikrofon a mluvte, nebo pokud byste nechtěli, tak můžete alespoň psát do chatu. Stejně tak, pokud potřebujeme jet dál a potřebujeme jet spíš k tomu praktičtějšímu, tak to nás čeká teď, nemusíte se bát. Tak a já myslím, že asi nemusíme, pokud si o to neřeknete, příliš rozebírat ty jednotlivé části toho modelu EUR, že ty jsou nám asi jasné, takže jenom připomenu, evokace je tedy to vybavení si těch předchozích vědomostí, pak je tam ta expozice toho učiva, samotné učení, kdy prochází tou novou zkušenost, že tam se nám spojují ty informace, ať už je to třeba nějaký zážitek s videem, ať už je to třeba nějaký vlastní projekt, ať je to exkurze, ať je to třeba nějaký badatelský přístup nebo práce s textem. A pak tedy následuje ta samotná reflexe. Tak a já vidím paní Irenu, že se hlásí. Tak děkuji za slovo. Já bych jenom chtěla posunout trošku ten význam nebo posunout to frontální vyučování, protože já jsem 30 let na základce učila badatelku, učila jsem konstruktivisticky a učila jsem je převážně frontálně. Jo, prostě děti diskutovali, děti dělali experimenty, děti řešili problémy, ale samozřejmě jsem občas dělala skupiny, když to bylo potřeba, nebo děti měly individuální práci, ale převážnou většinu času jsem pracovala s celou třídou badatelsky a jde to. Učila jsem fyziku a dařilo se to. Jo, čili jenom, že není to tak, že by frontální výuka byla nutně transmisivní. Já myslím, že bychom mohli to vyjasňovat potom třeba na dalším semináři, ale děkuju moc. A já jsem vůbec to nemyslela tak, že bychom třeba měli zatracovat ten frontál. On je někdy mnohdy efektivní ve chvíli, kdy potřebujete říct samozřejmě řekněme všem něco v jednu chvíli, tak ho používáme. Jenom jestli se tady bavíme samozřejmě o tvorbě těch informací, tak vy sama jste říkala, že ty děti třeba řešily problémy a tak já předpokládám, že spíš jako makali oni. Jo, na základě toho, co jste říkala. Takže to, že stojí ten pedagog vepředu a že tu hodinu vede, nemusí vždycky znamenat, že to je jako čistě frontál. Ale určitě teď, abychom třeba nezabíhali do toho vyjasňování, ale moc děkuju za poznámku a ještě vidím pana Aleše. Jo, já jsem to pochopil tak, jako že vlastně tady je v tomhle, a vím, že nejde o to vymezování toho pojmu, nejde o ten frontál, jako o způsob řízení té hodiny, jestli jako učitel řídí celou skupinu najednou, ale že jde asi spíš asi možná o ten rozdíl mezi tím, jako kdy se vlastně dělá nějaká evokace, uvědomění a reflexe v tom pravém slova smyslu, a nebo jestli se vlastně jedná o ten možná starý model, připomenu, kdy jsme se třeba právě, já jsem taky fyzikář, učili v didaktice, že máme udělat nějakou jako úvodní motivační aktivitu, výklad a pak vlastně shrnutí, kde vlastně teda to bylo doopravdy jednosměrné vůči těm žákům. A to, co tady kolegyně Dvořáková popisuje, tak jednoznačně míří vlastně k aktivizaci žáků a i vlastně k tomu, že vlastně se tam otevírá prostor pro tu reflexi, byť je to třeba frontálně řízeno. Ale myslím si, že je asi dobrý si občas uvědomovat, jak s těmi slovy pracujeme a jestli se jedná vlastně o způsob řízení té třídy, tedy frontální, nebo jestli je o nějaký centra aktivit a podobně, anebo jestli se jedná o
způsob, jak je vlastně konstruovaná ta hodina jako taková. Mm-hmm. Moc děkuju v tom vyjasňování. A ještě možná i říct, že prostě někdy jsou ty metody samozřejmě vhodné a někdy k tomu vede i ta situace. Jo? Pokud ve třídě máte těch 35 dětí a teď samozřejmě potřebujete třeba nějaké věci rychle, případně si myslím, že čím jsou starší, tak tam opravdu můžete i nějakou jako přednáškovou činnost samozřejmě zařazovat. Tak, děkuji moc za poznámky a já bych se s vámi ještě dostala vlastně k jedné takové poznámce, která je pro mě třeba důležitá nebo mi připadá taková jako zásadní při tom vytváření vlastně té hodiny. A to je, pokud znáte model Ground Zone, protože když se seznámíme vlastně s nějakou novou látkou a naráží to třeba na naše nějaké zažité představy, tak ono vytvořit si nějakou myšlenku, nějaký spoj, který jde proti tomu, co tam třeba máme jako uloženo, podívat se na ty věci z jiné perspektivy, tak on je to opravdu bolestivý proces, jo? A proto se třeba v té anglicky mluvící literatuře používá ten termín jako ground zone ve smyslu jako ta oblast toho úpění, kdy ta tvorba těch nových informací opravdu může jako bolet a pak se nám to zase uzavře k vytváření těch nových informací a ukládá se nám to tam, abychom si je někdy příště zase narušili nějakými novými jako objevy, nějakými novými souvislostmi. Tak a teď, vy jste vlastně o reflexi mluvili i v tom word cloudu, co pro vás je. A já ještě dodám, že když potom pracuju s pedagogy, tak za mě to, jakým způsobem reflektují svoji práci, je většinou ten moment, kdy se ukazuje, jak moc se třeba sami posouvají v té práci. Ta moje zkušenost je taková, že ten posun těch pedagogů není často dán nějakými odučenými lety, ale právě tím, jestli mají tu schopnost a jestli jsou naučení se jako zpětně ohlížet, dívat se na to, co se dařilo, přemýšlet nad tím, proč. A tam vlastně jako z toho vytěží potom to maximum z té reflexe. A je to způsob, jakým, když stojíme na křižovatce, tak to prostě zkoušet nějak jinak. Jo? Tak výborně, tohle mi s touhle třídou vůbec nefungovalo. Čím to mohlo být, co třeba zkusím jiného. Takže ta reflexe i té mojí práce, nejenom v té třídě. Tak a já bych vás ještě poprosila tím pádem o jednu věc, taky takovou jenom aktivizační. Pokud byste zase měli chuť, jenom budete-li chtít, zase to není žádná povinnost, když tak odpovědět na další otázku, která se týká toho našeho tématu. A teď moje otázka, proč vůbec věnovat jako čas reflexi? Vy jste říkali, co nám všechno může přinést, ale proč se do toho pouštět? Proč se vůbec jako snažit? Tak máte zase, kdybyste někdo chtěli, nechtěli jste třeba formou toho mentimetru a chtěli jste třeba rovnou mluvit, tak opakuju otázku, proč si myslíte, že je důležité se do té reflexe pouštět? Co si myslíte, že může přinést dětem, co může přinést nám? Ano, tak vidím zase pana Aleše. Tak já vnímám reflexi jako vlastně důležitou ze dvou důvodů. Jedna je vlastně ta cesta k tomu žákovi. Žák si sám reflektuje to, co vlastně v tu chvíli jako ví, jak aktuálně rozumí danému tématu nebo problému, který vlastně se učil. A druhý důvod vidím vlastně v něčem, čemu se říká jako responsivní výuka, jako přísun pro mě jako pro pedagoga, kde já se vlastně dozvídám, kde se aktuálně na konci té dané lekce žák nachází a co můžu udělat dál pro to, abych vlastně je posunul kupředu. Jestli přinést další nějakou nástrahu, mm-hmm. už můžu danou látku, problém, dovednost opustit, anebo jestli naopak zjistím, že ještě něco se nepodařilo. Mm-hmm. Mm-hmm. Moc děkuji. Ano, vidím další přihlášení, jenom ukazuju ostatním, co vás všechno napadlo. A zároveň já potom dám ty vaše odpovědi i do prezentace, kterou následně dostanete, takže se nemusíte bát, že třeba byste nezachytili všechny odpovědi kolegů. Uh-huh.
Tak, já jsem slyšela zvuk, ale to asi nebyla ruka nahoře. Super, tak já moc děkuju. Z těch odpovědí, když se na ně dívám, co padaly, takže se, že si tady tam shrneme, co se stalo. Je tam samozřejmě i možnost jako metakognice, podívat se na to naše poznání, pozastavit se trošku i nad tím procesem, nahlédnout ho zase nějak jinak. A já jsem ještě pár bodů takových důležitých pro mě sepsala. Myslím si, že je pro ty děti i důležité zkusit potom ty zážitky sformulovat doslov, aby zase došlo k tomu uložení. A ta moje zkušenost je taková, že když se o tom s dětmi bavíme třeba po nějakém časovém celku, co prožili, jaké to bylo, co použili, co jim fungovalo, tak když potom se setkají s obdobnou zkušeností, tak je větší pravděpodobnost, že to použijí. A já jsem tam někdy i říkala, že vlastně z toho vytřískáme to maximum, z toho naučeného i z toho momentu, že děláme chyby a s těmi dětmi si ověříme, jestli tedy postupujeme směrem k cíli. A pak ještě další věci, myslím si, že když o tom s dětmi mluvím, tak když pravidelně děláme reflexe, tak fakt jako vědí, že je ten názor pro ně důležitý, že se mohou vyjádřit k té hodině. A tak to jako srovnává ty vztahy. Jo, vědí, že třeba já někde přemlouvám, pojďte to vyzkoušet, třeba to není jako nejoblíbenější činnost, ale pojďme do toho a pak se na konci řekneme, co nám to přineslo. A oni do toho jdou. A taky jim ukazuje to, že ten proces toho učení je důležitý sám o sobě, nejenom to množství toho učiva. Tak to jsou takové přínosy pro mě. No a samozřejmě připomínám Kolbův cyklus. To znamená, že pokud mám nějaký zážitek, tak následuje právě ta reflexe, vyhodnocení, evaluace, plánování další akce a z toho zase nějaký nový zážitek. Takže vlastně dokola se pořád učíme právě tím, že to reflektujeme, že z toho děláme nějaké závěry. Jo, z té zkušenosti vlastně takhle postupujeme. A ještě podobný model je i Gibbsův reflektivní kruh, to znamená, že si popíšeme tu situaci, podíváme se na ty pocity, které jsme s tím měli spojené, zkusíme si to zhodnotit, co tam bylo pozitivního, co negativního, podíváme se na analýzu, jo, co ještě třeba, co ještě tam může být za význam, co ještě se mohlo stát, co jsem ještě mohla udělat třeba v tom závěru a plánování nějakého dalšího kroku. Tak jenom, že těch modelů právě toho postupného učení je víc. Tak a já už bych šla teď konkrétně i s tím, že si budeme třeba vzájemně sdělovat ty typy, co nám v reflexi funguje. Já, když jsem začínala učit, tak jsem samozřejmě učila tak, jak jsem byla naučená já sama. Takže jako myslím, že já jsem začínala na střední škole, takže to byla opravdu spíš nějaká jako přednáška a když jsem byla hodně namachrovaná, tak možná nějaká jako řízená diskuze, nějaká skupinová práce, práce ve dvojici. Ale právě až když jsem si osvojila postupně nějaké věci, tak samozřejmě jo, byla jsem přesvědčená o tom, že ta reflexe je důležitá, ale měla jsem strach, aby to jako nesklouzlo k nějakému ptání se a jak se vám to jako líbilo a co bylo silné a co jako třeba už nepoužijete. Tak se mi líbí takový jako model 4P, na co se v té reflexi můžete zaměřovat a je to třeba i kontrola, co třeba nevynechat. Tak je to tedy průběh té aktivity, jsou to pocity, které jsme měli, poznatky a příležitosti, co ještě dál, jo, kam to posunout v budoucnosti. Takže když se ptáme na ten průběh, tak se ptáme třeba právě na to, jak to probíhalo, co se tam odehrálo. Jo? Byly tam třeba nějaké konflikty v tom týmu, jaký třeba tam byl průběh, zadrhlo se vám to někde, a můžeme tam klidně jít třeba i, kdybyste třeba ten průběh měli natočit třeba jako filmem právě toho, jak jste pracovali v té své skupině, jaký by to byl film? Byla by to jako detektivka, jo, byla by to pohádka, byla by to fantasy, jak se to odehrávalo? Ptám se jich fakt, jak to šlo, ptám se jich na ty vztahy, které jsou důležité.
bavíme se i o těch pocitech, protože zase tím, že zaktivujeme ty pocity, které zažívali, i to vlastně přispívá k uložení toho učiva, nastavení toho mozku. Takže se ptáme na to, kde ty děti byly třeba zapojeny, jestli třeba vnímali, jak bylo ostatním třeba, jo, jestli, co tam jako zažívali, jestli by ty pocity dokázali třeba procítit někde v těle. Zapojit zkrátka co nejvíc i těch jako neracionálních částí těla, aby ten poznatek byl komplexní. A pak se samozřejmě ptáme v té reflexi třeba na to, co se naučilo, co si sebou jako odnáší, co bylo zajímavé. A tady třeba, když ověřujeme ty poznatky, tak jsou fajn třeba nějaké myšlenkové mapy a záznamy. Ty tady fungují moc dobře. A aby to vlastně neskončilo u toho tak fajn, tady něco proběhlo a tady je tlustá čára a příště začínáme na novo, tak já mám ráda takové už jako naběhnutí, aby právě vnímali, že to je nějaký cyklus a to učení je takový nekončící proces. Tak co jako bude příště jinak, jo? Na co mám myslet třeba při plánování další hodiny? Co třeba s čím bychom měli příště začít? Co myslíte? Nebo jak bychom na to měli navázat? Tak to je za mě právě jako hledání těch příležitostí, jak by se to mohlo vyvíjet, jak by se to mohlo posouvat. Tak to je jenom model 4P. A teď já zkusím zase otázku na vás. Jaké je podle vás riziko reflexe, pokud ji třeba zkoušíte dostávat do hodin nebo pravidelně děláte, tak co je tam jako rizikového? Při třeba zavádění reflexe, nebo na co narážíte? Je tam něco takového? Tak pan Kozák znovu. Já si asi podnítit jako spíš možná asi nějakou diskuzi, jo, tak není to o tom, že bych se potřeboval tady exponovat, ale děkuju za krásnou jako otázku, která mě vede k přemýšlení a na to narážím a i mě tady teď rezonovalo to, jestli vlastně je to o tom spojení se s tím prožitkem, protože ne všichni jako žáci jsou stejného typu, jako je ten učitel. Máme nějaký kognitivní jako způsob, jak vlastně získáváme ty vědomosti, máme nějaký způsob, jakým způsobem i učitel předává ty vlastně znalosti, dovednosti a jak to vede a jakým způsobem klade otázky. A myslím si, že tohle může být jako právě ten problém a v tom, jakým způsobem se ptá. A já mám třeba hodně často intuitivní otevřené otázky a ne všichni žáci vlastně jsou z toho na ně jako odpovědět. Mm-hmm. A proto jsem se musel naučit vlastně hledat nějaký jiný věci, jako jakým způsobem se doptávat otevřené věty, jakým způsobem mi vlastně jako předložit ty možnosti, jak můžu odpovídat. Určitě moc děkuju. Já to taky střídám, snažím se myslet na ty různé typy, a taky je to nějaký jako proces. Myslím si, že s tím bojujeme všichni. Myslím si třeba, když jsem začínala učit, tak jsem jako cílela přesně na ty děti jako já, to znamená jako extrovertní, že jo, živé. A mohla jsem z každé hodiny odcházet s dobrým pocitem. Tyjo, ty děti na mě reagovaly, že jo, ty se mnou jako komunikovaly. Ale je to ta iluze, kdy na vás samozřejmě reaguje těch 4-5 dětí. Takže jako myslet na to, nechávat tam ten prostor. Jo, takže teď jsme něco zažili. Pojďme třeba si napsat klíčová slova. Dejme si ten čas, aby mohli i ti introverti. Jo, nebo pojďme to stvárnit třeba nějakým zvukem společným. Jo, pojďme udělat třeba orchestr, cokoliv. Máte třeba zážitek toho, jak vám to skvěle fungovalo. Chcete to nějak takhle jako převzít. Jo, nebo děláme zvuky třeba tělem u těch menších dětí. Jsou to prostě nějaké zážitky, kterýma si to ještě zvědomíme. Někdo prostě začne třeba nějakým jakoby rytmem a vy sami cítíte potom, co proběhla ta hodina, jestli se do toho chcete naladit a přidat, nebo tam pojedete nějakou jinou linku, melodickou. Bavíme se o tom. Takže děkuju moc i za tuhle poznámku, abychom mysleli na všechny děti. Třeba jedna z takových, asi znáte, aktivit v rámci formativního hodnocení je žádné ruce nahoře. To znamená, že se snažíme, aby nám právě neodpovídali, že jo, ty děti, které tu ruku mají pořád, protože pak je to přesně. Pokud budu vyvolávat ty ostatní,
tak já je třeba můžu dostat do nějaké nepohody, třeba ani mluvit nechtějí, může to působit dojmem kontroly, pojď jako mluvit, jestli mě posloucháš, takže to třeba utneme a ověřuji jiný způsob, jo? Píšou třeba na nějaké tabulky, zvedají ruce, děláme hlasování a já si ověřuji tímhle způsobem třeba, jestli se chytli. Jo? Tak paní Bláhová píše, že tím rizikem může být, že někdo nechce mluvit a nebo budou mluvit stále. Tady je to trošku o té facilitaci. Jo, já můžu říct a teď to třeba udělám. Je mi úplně jasné, že pan Kozák má další poznámku, určitě by byla k věci, ale já bych se chtěla zeptat, jestli tady není někdo, jehož hlas není jako slyšen a chtěl by třeba promluvit, jestli najde tu odvahu. Pokud ne, máme tady Slido, případně, jestli chcete, pište jako paní Bláhová do chatu. Jo, takže určitě těch možností máte moc, a nebo mě tady pomáhají, když ty děti nechtějí mluvit, třeba v tom onlineu, tak já vám za chvilku ukážu, já používám nějaké obrázky, nebo třeba nějaké kartičky, kdy je vlastně snadné napsat do chatu číslo, nebo mi ho ukázat na prstech, a já už mám od nich nějakou reakci, já už se pak můžu doptávat. A většinou, když už se mnou vstoupí do té interakce, jo, třeba mi řeknou, já se cítím jako trojka, tak já už se pak ptám, jo, a popíšu to třeba, jo, tak ta trojka vypadá takhle, takhle, takhle a proč jsi ji jako vybral, která třeba z těch vlastností to teďka vystihuje ten tvůj pocit. Takže zkouším je takhle jako rozmluvit třeba tímhletím, jo, že reagují už na něco, co jsem tam třeba ukázala. Takže rizika. Tak pokud by vás ještě někoho potom napadla, tak samozřejmě se ještě na ně můžeme podívat. Já si myslím, že a tady se přiznávám, já myslím, že všichni tady v bezpečném prostředí se můžeme přiznat ke svým pedagogickým hříchům. Já musím někdy hodně myslet na to, abych si na reflexi nechávala čas, jo, aby to nebylo, myslím si, že máme tu potřebu pedagogové věnovat se té učební fázi a pak jde ještě nějaká reflexe. Jo, tak jako, já si třeba fakt jako to někde jako píšu výrazně a rovnou si třeba plánuju, co a jak někde, jo, aby opravdu mi tam ten čas zůstal, protože já samozřejmě racionálně vím, jak je ta reflexe důležitá. A pak ještě mně se někdy třeba stane, že nejsem v té roli toho facilitátora, ale mám taky chuť říkat, jak nám to jako šlo, že o té skupině být součástí té třídy. Ale měla bych to udržet, jo, protože já to chci vědět po těch dětech, jo. Být samozřejmě autentická, ale nechat to a facilitovat to spíš. No a děti třeba někdy na začátku mají trošku problém s tím, než se to naučí, aby vlastně se bavili o tom samotném procesu, ale spíš třeba mi říkají, co na té hodině, jak jsem jí mohla připravit jinak a tak, ale postupně víc a víc jsou schopny vlastně zhodnotit všechno, co se tam odehrává. Tak a teď si, já si myslím, že teď si můžeme říct všechno, co nám jako funguje. Jo? Na začátku asi ty děti učíme nějaké jednoduché věci, že jo, nějaké jako teploměry, kdy prostě měříme třeba, já se ptám a jsou to nějaké škály, nebo naopak se pohybujeme třeba na škále, což nám fungovalo i v tom jako onlineu. Jestli znáte třeba semafor, že jo, červená, oranžová, zelená, kdy se pohybujeme těma světlama, tak v onlineu třeba jsme si dávali signály a třeba jsme na obrazovku ukazovali nějaké barevné předměty. To nám fungovalo. Nebo třeba byla dohoda, že jsme měřili nějakou reakci tím, jak moc zakrývali obrazovku, nebo tím, jak moc se třeba zvedali nebo schovávali. Jo, v tom onlineu jsem hledala zase nějaké jiné jako cesty, abych tam jako ty reakce třeba viděla, abych nějak jako k ním mohla. A fungovaly nám třeba právě ty metafory, jo, kdybych třeba měla říct, jak nám dneska fungovala spolupráce, tak přesně zkusme si říct, že jsme byli tím orchestrem a že jsme spolu něco hráli. Tak to jsou věci, které mi třeba fungovaly v naznačování, ale zkoušeli jsme pracovat taky právě třeba s těmi jako s živými sochami, nebo jsme na sebe dělali obličeje, jak se mi ta hodina dneska líbila a podobně.
Jo, tak co fungovalo vám takhle na úvod, kdybychom vzali ty jednoduché? Máte někdo chuť? Co třeba tady při těch rychlých reakcích děláte? Jo, můžete ukazovat prsty, škály, máme třeba hodiny, systém, teploměry, palce nahoru, přesně tak. Případně v tom onlineu jsme si dávali reakce, pokud znáte třeba různé komunikační signály, takže třeba pokud s někým souhlasím, můžu nějakým způsobem vyjádřit, jo, podobně, přesně. Emoji jsme používali třeba hlasování. Tak, pane Kozáku? Mně se třeba s těma palci jako osvědčilo to, že tohle, co dělám, tohle svou aktivitu i na začátku, i na konci hodiny. A mapuji si taky, jaký je vlastně nastavení jako té třídy, jaký je jako jejich aktuální klima, jaký je jejich rozpoložení, jak moc drsně do nich vlastně můžu v tu danou hodinu jít. A když vidím vlastně, že jsou vybití, tak se i ptám jako na konci hodiny, jestli jsem je ještě úplně dobil, teda jako na nulu, nebo naopak, jestli jsem jim ty jejich baterky dobil do toho plusu. A někdy takhle hodnotíme ten náš jako stav té energie. Mm-hmm. A my tomu říkáme baterky a někdy takhle hodnotíme i třeba to, jak tomu tématu rozumíme, anebo jakým způsobem jsme se posunuli. Mm-hmm. Děkuju. A přesně jako píšete třeba pohyb po třídě, když jsme reálně ve třídě, tak ano, tak se můžeme pohybovat po místech, kde jsou třeba nějaké výroky nebo smajlíky, nebo si řekneme, kdo se dneska cítil tím tématem vtažen, jo, tak může jít kouknout. V tom onlineu zkouším jako to podobně a třeba i to, abych s nima byla v kontaktu přes ty kamery, takže přesně jsme si řekli, kdo kam jako umístí hlavu, na kterou škálu, tak to jako různě poznáme. Zkoušeli jsme tyhle ty věci, aby to šlo zase přes i třeba nějaký zážitek. No a přesně jako jste říkali, chytají se za nos, za ucho, tak to je super, děkujeme za ty. Aha. Kdybyste chtěla, tak nám řekněte, co znamená nos, třeba ucho nebo brada, jestli poraďte nám, jestli třeba máte už ty signály nějak zažité, abychom se inspirovali. Podle situace. Mm-hmm. Dobře, děkuju. Abych právě cílila i na jiné děti, než je prostě nějaké ukazování, tak jsme se bavili o tom, že je část dětí, kterým vyhovuje spíš ty věci psát, než třeba rovnou mluvit, tak ať už ve fázi třeba nějakých těch jako map nebo psaní nějakých lístečků a podobně, tak myslím si, že zase shrnu věci, které třeba používáme a některé si třeba můžeme přidat. Mně fungují dobře právě ty myšlenkové mapy, kdy třeba si nějakou barvou a nějakým systémem naznačíme třeba učivo a k tomu si třeba ještě dáváme, pokud jsme v reálu, jo, a malujeme třeba na flipchart nebo na tabuli, tak pak k tomu třeba dáváme nějaké lepíky nebo jinou barvou si děláme poznámky, jaké u toho byly ty zážitky, co jsem třeba prožíval a podobně. A tohle nám fungovalo právě i v tom onlineu, jinak na konci prezentace já jsem dala odkaz, odkud tady to shrnutí těch myšlenkových map mám. Tak jak říkám, když jsme třeba reálně ve třídě, je to jako jiné malovat, než pak je vytvářet v tom onlineu, ale i v tom onlineu to vlastně může fungovat poměrně dobře, jo? Jste na nějaké sdílené a pracujeme s tím vlastně všichni. A výhoda je, že když si tak potom shrnujeme učivo, tak vám se ty myšlenkové mapy, můžete si je schovávat, můžete je tisknout, můžete s nima pracovat dál. Případně, pokud máte rádi Miro, tak to umožňuje vlastně vrstvení a zaznamenávání. Tak tohle je třeba právě spirála, kdy jsme si s dětmi jako naznačovali, jak jsme jako postupovali, tohle z jednoho pedagogického projektu, tak naznačení vlastně těch pohybů můžete větvit, můžete tam vkládat videa, obrázky, grafy, tak tohle třeba funguje mně, jo, že to je třeba i pro ty děti, které potřebují tu kreativitu a normálně by měli papír a tušku nebo něco malovali, tak v tom onlineu jim právě tyhle ty možnosti přišly jako fajn, že o to nebyly připraveny a jak říkám, ty výstupy jsou pak jako dobře dohledatelné, takže na ně můžete navázat. Tohle je zase Miro, kde můžete pracovat s lepíkama, můžete ty děti rozdělit do skupin, dělají třeba nějaké shrnutí, můžete to rozlišit třeba barvou a podobně.
A případně to, co asi používáme hodně často, tak jsou jako jamboardy. A ty jamboardy zase pro mě byly fajn, že tehdy, kdy to dítě třeba nemělo chuť jako mluvit, jo, fakt jako na tu kameru, tak ty lepíky mi ale psaly. A ten jamboard není anonymní, takže já jsem fakt s tím jako mohla potom pracovat. A některé věci jsem třeba neotvírala, ale viděla jsem ještě, že mi tři děti napsali, že by příště potřebovali se k tomu třeba ještě vrátit. Nebo něco dovysvětlit. Jo, anebo že jim fakt jako nějaká věc nešla, tak já jsem si říkala výborně, tak ještě jako vím, co ještě dalšího, co by tam mohlo fungovat. A když jsme se bavili o těch obrázcích, tak já jsem třeba, a nechtěli mi mluvit, bylo období, kdy vlastně si nikdo nezapínal kameru, kdy já jsem fakt jako mluvila do tmy a bylo tam vidět to velké odpojení, tak já jsem trošku jako, že rezignujete na všechno učivo, to není to důležité, to nejdůležitější je udržení toho vztahu, tak já jsem zkoušela všechno možné, včetně takovýchhle jako klasických obrázků a dalších, o kterých jsme třeba mluvili, jo, kdy navodíte přesně tu atmosféru, vy jste někteří posílali do chatu nějaké obrázky, tak ano, vlastně najdete jich strašně moc, to byly přesně ty obrázky třeba, jo, těch psů a koček, přesně jako jste teďka dávali sdílení, tak to mi vlastně jako fungovalo. U těch malých fantasticky, u těch větších jsme si s tím třeba dali větší práci, nebo jsem tam dávala super hrdiny, prostě podle toho, na co ta třída zrovna teďka jako fungovala. Jo, tak ty obrázky mi často fungovaly jako nějaké otvíráky. No a zase se ptám, co třeba fungovalo vám, aby si děti zapli kamery? A nemusíte zapínat kameru, stačí třeba promluvit nebo psát do chatu, ale co vám fungovalo v těch nejhorších obdobích, pokud jste tedy chtěli, aby děti ty kamery zapli, u někoho nic. Já většinou jsem třeba vycházela z nějaké té minulé hodiny, pokud se něco stalo, jo, a vlastně když o někom jsem pronesla třeba nějaký výrok, tak měli tu potřebu na sebe reagovat. A nebo nemuseli reagovat obrazem, ale fakt to třeba bylo tak, že si jenom změnili pozadí, nebo měli možnost si změnit jako profilový obrázek. Jo, takže my jsme fakt třeba s tím pozadím jsme si vyhráli. Nebo když jsme měli pocit, že nechtějí tam být jako sami za sebe, tak jsme samozřejmě využívali nějaké filtry a i jsme se na tom domlouvali. Jo, takže jestliže u malých jste měli hodiny v kostýmech, tak u těch větších mi fungovalo to, že se prostě, že jsme si prostě dávali filtry a jako zkoušeli jsme se tomu zasmát a zkoušeli jsme nějaký takovýhle způsob. Nebo ty děti měly možnost třeba pustit nějaký kousek jako hudby nebo zvuku, jo, jak jim třeba dneska jde a podobně. Tak jo, někomu se nenačítala ani sdílená tabule. Jasně, u těch menších fakt fungovalo přinést plyšáka, zvířátko. U těch malinkých, když nechtěli mluvit, tak fungovalo třeba mluvit za plyšáka, zvířátko, loutky, ponožky. Vy jste si někteří stěžovali na špatné připojení, jakmile jste zapli kamery, tak někteří nic neslyšeli. To je samozřejmě jedna věc a pak třeba se to stávalo, pokud jsme vysílali, nevím, jakou máte zkušenost, ale pokud nás několik vysílalo třeba ze školy, tak to padalo tím hůř, nebo i nějaké technické zajištění, jo, jako jestli jste třeba měli k dispozici noťasy nebo kupovali externí webkamery a podobně. Tak ještě něco třeba vám fungovalo? Pokud ty děti vypadaly, že padají do nějaké pasivity. My jsme třeba pak, jsou aplikace, které vám ten obraz roztáhnou, že vypadáte třeba jako v zrcadlovém sále, tak to třeba byla nějaká cesta, když jako objevili, že ho projelo to celou tou třídou, nebo byly aplikace, které generovaly nějaké zvuky, takže to dítě si jako pustilo zvuk a za ním se ozývaly nějaké podivnosti. Zase to byla chuť jako rozproudit nějakou debatu a podobně. Takže hledali jsme takové cesty a já se přiznám, že čím jsme šli jako dál,
tak jsem opouštěla přesně nějaké slajdy a mentimetry a třeba mi děti psali na papíry a ukazovali na kameru úplně primitivně, jenom jako aby tam nějaká interakce jako byla. Jo? A ještě vůbec možná téma těch kamer. Já vím, že vím, že se třeba rozběhly debaty, jestli vůbec během toho online mít ty kamery jako zapnuté, jestli to po dětech chtít. Já si jako myslím, že vlastně tolik nepotřebuji. Jediné, k čemu jsem potřeba kameru, třeba vědět, že jsou ty děti v pohodě, být s nima v nějakém stavu, takže třeba pozdravit se alespoň na začátku a podobně. Ale na druhou stranu já úplně chápu, že jako to mohou vnímat jako zásah do intimního prostoru. Jo? Na vás se prostě dívá 10, 15, 20 nějakých jako hlaviček a vy je máte na svém pracovním stole, berete si je do postele, jste s nimi na gauči. A fakt to nemusí být příjemné. A stejně tak, pokud takhle komunikujeme online, tak ten mozek není, že jo, zvyklý na to dvouplošné přijímání a jestliže já tam mám všechny lidi takhle placaté, tak ten mozek mi vlastně dává najevo, že mi chybí ta informace, která by mluvila jako z řeči těla. Jo, mě tam to chybí, takže ten mozek se soustředí, je z toho jako zoufalý. A pro ty děti to byl stres, takže tohle jsem respektovala. Jo, já myslím, že teď taky jako vás nikdo nenutí na těch seminářích, abychom zapli kamery. Nemáme chuť, jo. Chci to poslouchat, jestli jako něco tam bude zajímavého, ale jinak to může být jenom na podkres. Výuka je něco jiného, ale já myslím, že to jako chápeme, to naladění. Tak, paní Viola, hráli jsme si s abecedou, měli přinést z kuchyně něco, co začínalo na určité písmeno, vytvářeli z hraček slova, z materiálu, super. Jo, takže třeba hráli si s abecedou, tak předpokládám, že máte tu první třídu, to bylo teda pro prvňáčky úplně jako brutální. Ale skládání písmenek fungovalo, nebo třeba z těla a podobně. To je dobrá metoda. Tak ještě mě třeba napadá pro ty starší, co nám jako fungovalo, když třeba měli nějakým způsobem říct, jaká byla ta hodina, a já jsem fakt chtěla to z nich nějakým způsobem vymáčknout, tak se třeba naladit na to jejich vnímání, takže třeba dělali nějaké posty na Instagram o tom, jaká třeba byla ta hodina, co dělali, jak to jako fungovalo. I to je cesta. Kdybyste měli mladší děti a víte, že prostě nechcete, aby vaším výstupem bylo, že jako natočí něco na TikTok, což naprosto jako chápu, tak jsou samozřejmě i generátory těch falešných třeba facebookových stránek a podobně. Jo, že i to je cesta, pokud byste chtěli, aby to pro ně bylo trošku nějaké interaktivní, ale nechcete prostě, aby reálně jste je vedli na sociální síti třeba z nějakých morálních důvodů. No a mě ještě napadá, mě skvěle fungovaly různé karty, které hrozně ráda používám jak ve třídě, tak jsem pak pro ně hledala cesty i v tom onlineu. Tak já vám zase zkusím nějaké doporučit, které třeba přijdou užitečné mně a můžeme zase pozdílet zkušenosti, co funguje vám. Prostě pojďme se vzájemně obohatit. Tak tohle jsou karty Job a mně se líbí v tom, že jsou takové jako krásně imaginativní a já nemusím vymýšlet něco, co už někdo přede mnou jako vymyslel, jo, že na co bychom si ještě měli podívat společně, co bych jako vymazala, nebo jak bych to chtěla jako přepsat, čím jsme si společně prošli, jo, které chvíle bych chtěla zažít znovu, co vám uteklo jako voda, tak mně se vlastně líbí a může to být třeba jako jedna, dvě kartičky, které třeba v té hodině použijete. Jsou zdarma ke stažení. Máte je taky v materiálech. Tak to jako u těch dětí funguje dobře? Nebo pokud znáte a asi znáte nenásilnou komunikaci, tak zase ke stažení jsou karty potřeb a pocitů, které se mi třeba u těch větších docela dost osvědčují, že si s nima hezky pracuje. A teď jenom tip, pokud byste chtěli samozřejmě si je stáhnout, tak zase můžete, ale jsou i jako aplikace teďka v online, tak to je jakoby další možnost.
A ty kartičky zase mi přijdou tak, že se jako dobře nadhodí, jo? Jestli vezmete karty Dixit nebo cokoliv, tak ono to zase cílí na takovou tu imaginativní složku trošku a to dítě vás tam zase může pustit, i když by se třeba nebylo schopno vyjádřit slovy. Já ještě pak ukážu další, ale jo, čte se to jo, tak děkuju moc. Já jsem automaticky předpokládala. Děkuju moc. A jenom ještě vidím další reakce. Paní Koudelková píše, že děti měly kamery zapnuté pořád, pokud neblblo připojení. Problém s tím nebyl. Jo. A pokud někdo neměl kameru, tak si mohl půjčit ze školy vybavení. Pozitivní tlak od všech učitelů. Jasně, jasně. Ano, děkuju, vidím, že už tam házíte odkazy. Tak, děkuju moc a je tam i odkaz na Worldval. Ano, děkuju za ní. Super a jsem ráda, že sdílíme, protože nevím, jak to máte vy, ale jestli se v něčem občas nějak učitelsky posunu, tak jenom tím, že poslouchám ostatní učitele a nějak se vzájemně inspirujeme. Takže pokud vás ještě něco napadá, tak samozřejmě s tím pojďte, jinak vám ukážu nějaké další věci ještě já. Ale pokud máte tu chuť, tak to bude skvělé, když to hodíte do chatu, nebo se prosím klidně přihlašte a pojďte nám říct, co třeba vám funguje a co vám nefunguje. Tak já ještě zkusím nějaké ty další karty. To jsou karty od Be Creative, které vydávají různé terapeutické pomůcky a přednostně tedy třeba terapeutické karty. A tady ty kartičky emocí, moře emocí, ty jsou skvělé, klidně do školky první třídy, s těma se pracuje fantasticky. A zase, než abych třeba si je nějak jako ukazovala, fotila, tak zase je možnost je mít i elektronicky v tuhletu dobu. Takže pokud bychom se vrátili do nějaké distanční výuky, tak vidíte, že se dají postahovat a dá se s nima pracovat. Nebo případně si udělat třeba svoje vlastní kartičky, nebo já jsem třeba dětem někdy nabízela, když jsme se nějak jako vyjadřovali jako k pocitům i hodině, že mi do Jamboardu nedávali slova, ale dávali tam přesně nějaké fotky, třeba toho se cítí, nebo jenom zachytit nějaký pocit, tak ten Jamboard na to taky fungoval skvěle, nebo Miro, jenom tam dám ten obrázek, jo, a můžu si třeba říct jenom, jestli ho chci nechat působit, anebo mám chuť k tomu třeba ještě něco říct. Prostě naučit se sdělovat ty věci nejenom těmi slovy. A ještě mě napadají karty Krok, což je produkt právě té školy Můj projekt. A to jsou kartičky, které jsou k rozvoji klíčových kompetencí, ale jsou tam vlastně taky skvělé otázky, které někdy k té reflexi jako můžou být nakopávací. Jo, které můžou vlastně mi rozproudit trošku tu debatu, které mi jako fungují. To taková moje oblíbená oblast a to jsou karty. Tak a zase zkusím, jestli máte chuť někdo z vás třeba říct. A zeptám se, jestli někdy třeba někdo používáte nějaké jako výtvarné techniky k vyjádření, třeba jestli jste to zkoušeli a jakou s tím máte zkušenost. Ano, Dixit karty jsou super. Já vím, že je víc těch vydání, protože ty jedny jsou na mě takové hodně jakoby depresivní a nemám je jako ráda, mě tam ty emoce naskakují negativní, ale jako jejich víc druhů a některé jsou jako super. Tak zkoušíte třeba někdo po těch dětech, aby se třeba zkusili v rámci té reflexe vyjádřit nějakým třeba netypickým uměleckým způsobem? Zkoušeli jste někdo? Tak já jsem třeba párkrát, když právě ty děti nechtěly mluvit, nechtěly se třeba zapojovat, tak jsem jim dala možnost, že mohli třeba jít a mohli do nějakého dalšího setkání třeba
mohli dělat nějakou fotografii, která ty věci třeba vyjadřovala, nebo mohli opravdu jako třeba nějakým psaním se k tomu jako vyjádřit. Jo, tak to fotografování mi třeba fungovalo hodně dobře, protože každý má telefon a pro ně je to jako mnohem snazší ho třeba vzít, se mi zdá, než jako pro nás. A není to fotoaparát, takže oni nemají ten vztah, že by to museli nějak jako štelovat, přemýšlet nad tím, prostě vezmou ten telefon a fotí. Takže třeba mi nemluvili, já jsem pak dostala fotky, u kterých se třeba rozepsali. Jo, nebo přesně práce třeba s těma pastelkama nebo společná malba, když jsou tam, může fungovat celkem dobře. Uhum. A nebo to klidně může být, že když byste tu možnost třeba ve škole někdy měli, tak třeba když někde jsou pro první stupeň formy, tak třeba i do těch forem nějakým způsobem jako zaznamenat nějaké pocity, nebo pokud někde třeba máte terapeutické pískoviště, tak děti se třeba vyjádří v tom písku. Viděla jsem třeba, že se v rámci jenom jako reflexe na chvilku pracovalo třeba s plastelínou nebo s něčím. Jo, že jako kdyby ten zážitek můžete opravdu jako uvnitř, že to funguje jako skvěle. Mhm. Tak to zkoušíme jako možnosti, jak reflektovat s dětmi. Tak ještě to zkusíme si nějaké nápady povyměňovat. Jestli někdo chcete, opět. To budu zkoušet, jako to zkouším na ty děti do těch obrazovek. Máte-li chuť, pojďme si říct. Pokud ne, tak někdy nechávám děti samotné, aby sformulovali otázky, jakým způsobem se k tomu zážitku vrátit. A už to vytváření těch otázek je pro ně jako hodně silné, jo, že se musí zamyslet nad tím, na co by se třeba ostatních zeptali. Bývá to někdy jako moc takové, jako navazuje to ten vztah, bývá to jako příjemné v té třídě, že si takhle vzájemně vytváří ty otázky, odpovídají na ně a pokládají třeba otázky i mě, jo, který okamžik třeba pro mě byl jako nejtěžší, kdy jsem si myslela, že se to třeba nepovede v tom bloku, jo, nebo dostala jsem od nich otázku, kdy už jsem nad nimi málem zlomila hůl. Samozřejmě inspirování všemi těmi kartičkami, tak jdou prostě do toho a drží se vlastně té imaginativní fáze. Tak to, že ty otázky třeba tvoří děti. Mhm. Tak a teď moje otázka se trošičku posune a zeptám se vás, jak reflektujete tu svoji vlastní práci. Jo, je mi jasné, že máme nějakou hodinu, něco jsme tam spolu dělali, nebo hodinu a půl, nebo jsme měli třeba celý nějaký delší blok, nebo jsme měli třeba týdenní plán a teď jsme si ho s těmi dětmi třeba zreflektovali, podívali se na to, co se stalo a máme z toho nějaké výstupy. Jo, tak moje otázka je, jak s tím pracujete? Co děláte třeba s těmi výstupy, které od těch dětí máte? Jestli si je někde nějak ukládáte, zaznamenáváte, a nebo jenom momentálně třeba přečtete a pak jako necháte tak. Máte-li chuť, prosím, napište nám, jak pracujete vlastně s těmi výstupy, které od dětí máte. Jak reflektujete vy svoji práci? Ano, vidím zapnutou kameru. Ne, to byl možná omyl. Je to velmi jednoduché, když vy nebudete mluvit, tak budu pokračovat, ale myslím, že by to byla škoda. Ano, paní Dvořáková. Já můžu říct, já jsem teda dělala zpětnou vazbu většinou, kromě takových těch drobností, tak jsem si nechávala na konci školního roku napsat, co oceňují od dětí, od šestáků, jo? Já jsem učila na druhém stupni, čili 6, 7, 8, 9, co oceňují a co by navrhovali dělat jinak. Čili neptala jsem se, co se jim líbilo, ale, nebo co se jim nelíbilo, ale co by navrhovali dělat jinak. A strašně se mi líbila jedna reakce jedné dívenky, která psala, že se jí nelíbí, nebo že by dělala jinak to, že do písemky dostali úlohy, které nikdy neřešili. Jo, takže jako, že se jí to nelíbilo.
A bylo to sice anonymně, ale měla jsem je v ruce ty otázky, tak jsem se zeptala dětí, jestli by uměli na tuto otázku autorce odpovědět. A moc se mi líbila hláška ze zadu, prostě ze třídy. No chcete po nás, aby jsme přemýšleli furt, tak po nás chcete, aby jsme přemýšleli i v písemkách. A ocenila jsem to, že prostě i ty šestáci pochopili, jakým způsobem jsou učeni a byli schopní to vysvětlit spolužečce. Mm-hmm. No, tady zase bychom asi, děkuju moc, tady bychom zase, pokud bychom chtěli, že udržet tu termín, tak bychom ještě jako rozlišovali, kdy je to nějaká zpětná vazba od dětí, kdy my ty věci reflektujeme, tak tohle bylo k té zpětné vazbě od dětí. Uh-huh. A chápu, že jste tady chtěla mluvit o tom, jak vypadá ta práce v písemkách. Kdybychom když jenom třeba jako jeden typ zpětné vazby, že prostě na konci roku děti můžou napsat, jako já dávám hodnocení dětem, tak oni dávali zpětnou vazbu mně. Je samozřejmě, samozřejmě. Já jenom k tomu počítání těch příkladů. Já se přiznám, že je mi blízký ten postoj právě jakoby ten toho formativního, kdy opravdu nejdřív mám ten tréninkový čas, kdy ty věci můžu natrénovat. Jo, a pak jako vlastně písemka by pro mě měla být, abych opravdu já věděla, jestli to ty děti umějí, jestli jsme se to naučili, tak tam dávám většinou ty věci, které byly jako trénovány. Ale možná, že tady to spíš ty děti myslely tak, že jako znali typ těch příkladů, jenom to byla nějaká. No. Jo, čili to by byla další rozbor těch úloh a tak dále. Spíš jenom prostě jako jedna z forem zpětné vazby. Dobře. A pan Kozák asi chtěl, taky zapnul kameru a mikrofon. Jo, já přemýšlím, jestli tady jako neslučujeme dvě věci, a to je jednak jako získávání zpětné vazby. Hodně jsme tady vlastně teď jako slyšeli o tom, jakým způsobem žáci můžou jako třeba nějakým způsobem vyjádřit své pocity z té hodiny, nebo mluvilo se o Dixit kartičkách a podobně. Pro mě ta reflexe, a tak, jak ji jako prakticky dělám, je vlastně o tom, že za A žák si jako vlastně zhrnuje sám ze svého vlastního aktuálního pohledu, jak tomu učivu rozumí, buď to tím, že třeba děláme takzvané propustky, exit tickets, popisuje to Dylan William v zavádění formativního hodnocení, kde žáci vlastně třeba odpovídají na krátkou otázku a vlastně já vidím, jak aktuálně tomu tématu rozumí. A zároveň mi nic nebrání, ale i tomu jako třeba jim položit otázku, co pro ně bylo náročné, čemu by se potřebovali dál učit, které věci jim dělaly největší potíže. A v ten okamžik mapuji vlastně to, co se tam vlastně v té třídě jako děje. A nemusí to být nutně jenom o té náladě. A myslím si, že ta reflexe, tak jak je popisovaná v tom třífázovém modelu učení, který je vlastně v kritickém myšlení takhle zavedenou už x let, tak má hlavně být pro toho žáka. Nemá to být jenom o tom prožitku, ale mělo by tam vlastně dojít k tomu upevnění toho, co jsem se naučil. Měl by se tam vlastně ohlídnout za tím svým učením. A co tam vidím jako důležitý, tak je nejenom to, co se naučil jako z paměti nebo z toho obsahu, ale i třeba to může být reflexe, jako v čem se zlepšil, v jaké dovednosti. Takže se můžu ptát třeba, jestli se vidí svůj posun třeba v rýsování, v geometrii, a on může reflektovat to, že už třeba mu nedělá tolik problémy dělat přesný rýsování, že se trefuje do těch jednotlivých bodů, že to není žádná mazanice, když takhle řeknu. A o tom si myslím, že je ta reflexa. Jinak ještě doplním, k čemu jako slouží mě jako učiteli ta reflexe, tak je k tomu, že pro mě je důležitá ta reflexe skoro v každé hodině. Snažím se o to dělat jako, nebo to dělat ve většině hodinách. A je to pro mě vlastně takovej výchozí bod do té další hodiny, že vlastně ta reflexe je nejenom důležitá pro toho žáka, ale hlavně pro mě, abych věděl, kde se nachází, abych jim neutekl, anebo abych se nemyslel, že už jsme to nějak jako probrali, uzavřeli jenom proto, že jsme tu hodinu jako projeli, ale abych se uvěřil, kde se nacházíme a případně v čem se můžeme dál jako zdokonalovat. A uvedu konkrétní příklad. Řešil jsem s žáky 7. ročníku teďkon řešení slovních úloh. Zjistil jsem, že vlastně se ztrácí v tom, jakým způsobem mají postupovat v té slovní úloze, protože tam už jsou trošku složitější slovní úlohy. A ta reflexe byla vlastně v tom, jakým způsobem mají tu slovní úlohu řešit.
A když jsem se jich vlastně na to ptal, tak jsem se dozvěděl, že to neví. A tato reflexe, to když vlastně mi řekli, jako no, my vlastně nevíme, jako tady tenhle jsem konkrétní postup, a když dostaneme jinou úlohu, tak nevíme. A v momentě, kdy jsme si řekli, že neznáme ten postup, a nebylo to jenom o nějakým konkrétním vzorci, nebo nebyla tam jako zpětná vazba ke mně v tom, jako nepochopili jsme ten vzoreček, neumíme převody nebo něco konkrétního, ale nevíme, jak postupovat, tak jsem další hodinu cílil na to, jak se má postupovat při čtení textu, při vypisování těch důležitých věcí, ať už jako induktivní nebo deduktivní metodou ke zpracování toho příkladu jako celku. A díky té reflexi, kterou jsme udělali na konci předchozí hodiny, se mohl tu další lekci vlastně nějak uspůsobit. Děkuju moc. Děkuju. Padlo tady jenom, připomínám, propustková aktivita. Já jsem to třeba taky zmiňovala, možná málo vysvětlovala, ale je to skvělé třeba ověření právě těch znalostí, že na konci pokládáte otázky a ty děti, nebo máte tam nějakou dovednost, kterou ty děti musí předvést, ověřit, než opouští tu třídu, tím uzavíráme tu hodinu, nechat na to ten čas. A vy fakt máte tu jistotu a vidíte třeba, kolik dětí s tím má problém, kolik ne, abyste věděli, na co se zaměřit. Když jste mluvili ještě o tom, že ne vždycky jenom učivo, ale třeba i nějaká kompetence, tak mě... nebo třeba dovednost, ale mě tam naskočily kompetence, tak mě napadá vám jenom ukázat zase super produkt, nebo se kterým mě se pracuje dobře, i třeba k těm kompetencím, a to jsou mapy učení, které má ta škola Můj projekt, a teď jsou vlastně ty mapy učebních kompetencí k učení jsou otevřeny zadarmo pro všechny, když se tam přihlásíte, a tam přesně ty děti mohou vlastně otvírat ta jednotlivá vlákna a mohou si vlastně měřit, jak se třeba posouvají, co se jako naučili, můžou se vlastně podívat na to, jak vlastně jdou v těch dovednostech, a jsou tam za mě, jako dá se krásně zaznamenávat, co už třeba zvládli, kde ještě na tom potřebují pracovat. Tak jenom, že přesně jak říkáte, není to vždycky jenom učivo, je tam třeba zaznamenání toho posunu i v těch kompetencích. A paní Hamanová píše, co se vlastně změnilo od začátku té hodiny, jo, co se vlastně změnilo od té fáze evokace. Zaznamenat to, a tak, jak jsme o tom mluvili, projít i tou jakoby metakognicí, podívat se na ten proces toho samotného myšlení, co mi třeba funguje, kam jsem se posunul. To je jako skvělé. A děkuju i za odkaz na čtenářské kontinuum. To je taky skvělá stránka. Skvělý systém. Tak, děkuji moc za třeba sdílení a doporučení, co nám jako funguje, pokud s dětmi reflektujeme ten zážitek toho učení. Zeptám se teďka, abychom třeba na někoho úplně nezapomněli, kdo se třeba neptal tady, ale ptal se do slajda, tak bych poprosila Aleši, jestli by se podíval, co tam je za otázky, abychom si je třeba zkusili říct. To bylo asi na mě, na Adama, ale to nevadí. Pardon, já to asi říkám celou dobu, že? Možná, jo, to nevadí. Alež by to určitě zvládl taky. Ale na slajdu právě chtěl jsem zrovna říct, že slajdu je dneska čisté jako lilie. Takže dáme, předpokládám, že většina právě účastníků se ptá tady, takže pokud určitě někdo má ještě nějaký dotaz, tak se může přihlásit nebo rovnou zapnout mikrofon a nebo napsat určitě i do chatu. Máte vlastně teď, nechci říkat poslední příležitost, ale jedna z posledních příležitostí, protože se blížíme ke konci. Mm-hmm. Takže pokud byste chtěli, prosím teď nějaký dotaz nebo třeba zkušenost, jak vám... co vám funguje, jo, při té reflexi. Tak pojďte na to, pojďme si říct, pojďme si vzájemně poradit. Jestli někdo máte chuť. Tak a pokud byste měli chuť nám říct, jak se vám dařilo a nedařilo, tak já tady, pardon. Tak.
Tak já vám teďka hodím ještě do chatu případně Jamboard a budete-li chtít, tak můžete vy reflektovat dnešní seminář a říct, co třeba nešlo, zda jste se něco naučili a nechat tam vzkazy. A jak říkám, případně pokud byste chtěli, tak se nemusíte se vyjadřovat zase jenom slovy a lepítky. Mohou to být klidně obrazy, mohou to být grafy, fotky, na cokoliv budete mít chuť. Takže zkuste vy teď si zažít ten proces, zkuste nám tam vypíchnout, co jste se třeba naučili, co jste si zvědomili, co třeba fungovalo dobře. A ještě vidím ruku nahoře u pana Aleše. Já bych jenom možná nazdělil nějakou takovou zkušenost nebo nějakou cestu, kterou jsme u nás ve škole jako podstupovali. Já jsem u nás ve škole na pozici zástupce ředitele a zároveň vlastně celý sbor prošel metodou kritického myšlení a tím třífázovým modelem. A v počátcích toho, když jsme se tohle učili, tak jsme jako hodně sledovali v tom procesu, co se nám vlastně jako daří a zjišťovali jsme, že na tu reflexi nemáme moc jako času. A nemám na mysli jenom jako na nějakou fakt rychlou reflexi ve smyslu, jako hodina se mi líbila, nelíbila, nabila mě nebo mě vybila, a nebo jaké z té hodiny mám pocit, ale mám na mysli vysloveně reflexi toho žáka, kdy si zhrnoval, co jsem vlastně v té hodině naučil. A objevovala se nám tam otázka, jestli vlastně se musí ta reflexe stíhat každou hodinu, nebo jestli po nějaké otučené fázi, po nějaké vlastně otučené jako celku se dá říct, třeba po dvou hodinách. A nějakým způsobem a vlastně docházíme ke shodě s několika lidmi, kteří se tím jako hodně zabývají, že je dobrý vlastně se snažit udělat ten třífázový model učení, evokace, uvědomění a reflexe a v každé hodině aspoň nějakou dílčí částí. Ale že určitě stojí vždycky udělat jako větší reflexi po skončení toho celku. Tedy když vlastně probírám nějaký větší téma, například tématu ve fyzice, pohyb nebo ve informatice, prezentace, tak vlastně třeba po dvou, po třech hodinách, co na něčem pracuju, se ohlédnu vlastně, čemu jsem se naučil a co se mi už vlastně teď daří, co jsem předtím neuměl, a propojit to s tou evokací je důležitý vlastně, aby ten žák vlastně měl tam i zachycený to, co dělal vlastně v té evokaci a aby vlastně došlo i k tomuhle tomu vyhodnocení. A hodně učitelů tím, jak má tendenci pospíchat, jakože jedeme dál, tak tu reflexi vlastně podceňuje v tom čase a nedá tomu dostatečný prostor a je, že je dobrý jako třeba na to si dát dobrých třeba 15 minut a tomu ten čas věnovat. Děkuji moc. Uh-huh. A paní Hamanová souhlasí. Tak děkuji za reakce. Já ještě uvedu na konec prezentace, dám i kontakt na mě, on tam byl i v tom úvodu, takže kdyby vás pěkně něco napadlo, nevím, chytli jste mě za nos, něco jsem řekla jinak, než vy to cítíte, nebo naopak vás napadla třeba nějaká inspirace, chtěli jste si o tom popovídat, tak tam bude i kontakt na mě. Takže moc děkuji za dnešní setkání. Oceňuji vůbec to, že přesně takhle jako po výuce a po tady těch divočinách všech návratů dětí do škol jste si našli čas a ještě si takhle večer jako sednout k nějakému dalšímu semináři a pracovat na sobě. A doufám, že se zase někdy potkáme, ať už na nějakých přednáškách nebo třeba jako účastníci na nějakých dalších webinářích. A předávám slovo panu Adamovi, abyste mohl říct, co čeká případně zájemce, jaké další webináře pro ně plánujete. Než řeknu, jaké další webináře, které už se tady mohli určitě přečíst, tak bych vám chtěl poděkovat vám za dnešní webinář, za celý tým přejeme také brzké uzdravení. Díky také kolegyním Janě Holatové a Kateřině Beranové, bez kterých by webinář nebyl tak skvělým, jakým je. A protože se reflexe nevyhýbá ani nám, tak prosíme o vyplnění zpětné vazby, kterou vám společně se záznamem webináře a prezentací pošleme do vašich e-mailů do několika dnů.
Určitě následujte i na Facebooku, Twitteru, YouTube, jsme všude, kde vám neunikne žádné další video ani webinář. A my se těšíme na brzkou shledanou na některém z našich dalších webinářů Učíme na nečisto. Mějte hezký večer.